Zdravím vás do dalšího videa, vidíme se zase po týdnu, já tady jsem taky po týdnu a teďka mě čeká povolit ty dveře, které na mě teďka týden čekaly a vrhnu se na ty obložky. Obložky bude potřeba obrousit a lepit, abych to měl takhle nachystané. Teďka to povolím a vrhnu se na obložky. No hele, takhle, nebudu tvrdit, že to je dokonalý, ale já jsem spokojený. Zvedru to je taky cajk. Takže super. Dveře mám nachystaný a jdu se vrhnout na obložky. Tak, obložky rozeberu, tady mám sešroubovaný, tady to rozeberu, abych měl 3 jednotlivý díly, obrousím ty vnitřní falce a pak to budu moct slepit. Tady to bude o dost jednodušší, tady slepím akorát tady to jedno místo. Good. Tak, brousit budu zelenitostí 100 a to vezmu trošku zrychleně. Tak jdeme na to. Teď ty hrany vezmu takovým už starším obroušením z brusky, papírem, taky 100. Tak, snad to je trochu vidět. Zkouším takový zlepšováček. Vzpomněl jsem si, že tady mám starý římsovník. S tím jsem se mordoval papírem. Tenhle zkusím nahrubo vzít tímhletím a pak jenom dobrousit. Uvidíme, jak to půjde. To je rozhodně lepší papírem. Tady ty vlastně niance odpily, krásně tím vemu. Tyjo, super. Úplně jsem zapomněl, jak to jde pěkně. Paráda tímhletím.
super. Je to paráda. Pecka. Jo. Ha. Myslím, že dobrý. Jo. No to jak starý maká parádně. Lepší než nějaký elektrický hoblík. Paráda. Tak tohle je super. Už to jenom dobroucím a je to hotový. Přátelé, nějak to vypadá, že člověk objevuje Ameriku. No dobrý. Můžeme to jít slepit. Tak jdeme to. Slepíme obložky. A jdeme to slepit. Připravíme se lepidlo. Štětec. Stužidlo. Metr. Další stužidla. Prkínka na podložení. Tak jo. Jdeme na to. Tady je to o dost veselější, než když jsem napil celý dveře, protože tady je vlastně jenom jeden větší spoj. Ale lepidlo naneseme zase na obě dvě strany. Je to prostě vždycky lepší. Rozetřeme štětcem. Ať je to po celý ploše. Tak jdeme na to. Stoupneme. Tak, teď tady mám nachystaný ten spodek, který je přesně na potřebnou šířku. To jsem úplně nechtěl. Tak, změříme si uhlopříčku, aby to nebylo úplně shaderem. 216,5. Takže dobrý. Teď to stáhneme tady. Tak, když mám dotažený, tak samozřejmě překontroluju uhlopříčku i po tom dotažení, aby si dělala jenom nějaký 219,3. Takže to je v cajku. A ještě stáhnu tady ty rohy. Tak. A obložky máme stažený. Až zaschnou obložky, dopasuje do nich dveře. Na dveřích teďka budu muset udělat falce a zatablatkování, pak bude potřeba rozměřit panty. Tohle bude pro dnešek všechno. Pokračování v dalším díle. Nezapomeňte dát odběr a mějte se. Čau.